máme tady soutěž a ten, kdo bude jezdit nejdivnější na kole, Přesně ten, kdo šlape nejdivněji, takže musíš úplně divně šlapat. a na takový. No. A potom napište do komentářů, kdo z nás byl lepší. Já, Kamil, anebo on, Štěpán. Tak začínáš. Šlapej. Tohle je divný. To vypadá spíš, kdyby se neměl šlapat. A teď on já. Ale nebudeme to natáčet. Takhle si šlape nejdivněji. Jo. Hej, schválně, řekněte, kdo z nás dvou byl lepší. Je teda divnější. On nebo já. Napište, že já.